to byla tradiční znělka nástupu rozhodčí, patřící k Radu 20. a k tomuto domácímu šampionátu. Přeju všem dobré odpoledne, dovolte mi, abych vás přivítal na 15. ročníku mistrovství České republiky vrcholného domácího závodu, který letos pořádáme jako opravdu domácí vrchol na federální úrovni, poněvadž svojí účastí mistrovství republiky obohacují i naši bývalí federální partneři ze Slovenské republiky. Mistrovství republiky se účastní 111 plavců z 10 týmů, 69 doprovody, takže celkem 172 účastníků. Ano. Dovolte mi, abych přivítal naše hosty a předal jim slovo k úvodnímu krátkému projevu a přivítání závodníků. Vítám inženýra magistra Zdeňka Dufka, předsedy finančního výboru zastupitelstva Jihomoravského kraje a zároveň děkuji i Jihomoravskému kraji jménem organizačního výboru za podporu nejen formou záštity, ale i za podporu finanční. Děkuji za slovo, hezké odpoledne, dámy a pánové. Já bych vlastnil jménem Jihomoravského kraje a speciálně jménem pana hejtmana Michala Haška pozdravit. Jihomoravský kraj obecně se snaží podporovat v rámci svých možností rozvoj sportovních aktivit a samozřejmě jsme rádi, že jsme mohli podpořit tenhle ten poněkud specifický závod, který si zaslouží právě o to větší podporu. Takže přeji vám mnoho zdaru, ať se vám daří, z vás, co se umístí na stupních vítězů, tě předem gratuluji, tím ostatním říkám, nevzdávejte to, není to poslední závod, příště určitě bude lépe. Děkuji za pozornost, hodně zdarujte.